Dobrý den, jsem Karel Filip a dnes bych vás chtěl seznámit s hýly. Málo kdo ví, že u nás v naší republice byly zjištěny 3 druhy hýlu, a to hýl obecný, Pyrhula pyrhula, hýl rudý, Carporhacus erythrinus, a hýl křivčí, Pinicola enucleator. V mládí jsem se zabýval preparací zvířat a dostalo se mi do rukou jejich uhynulá těla, která jsem vypreparoval v mládí. Začnu hýlem křivčím. Hýl křivčí, neboli Pinicola enucleator, je to jeden z největších pěnkovitých ptáků. K nám přilétá občas zimě a je to velmi vzácný druh. Toto je samec, kterého jsem preparoval 28.11. v roce 1969. Všimněte si vybarvení samce, které se podobá s křivkám. Také létá společně kolikrát s křivkama a má zobák upraven na rozlouskávání semen jehličnatých stromů, zrovna jako křivky, ale nekřížišenému čelisti. Typické pro něj jsou 2 pásky v křídle. Našeho hýla určitě znáte. Jedná se o samce, který je typicky vybarven karmínově. Je menších rozměrů a tato populace u nás hnízdí. Pyrhula, pyrhula. Ze severu v zimě k nám zalétá další hýl. Ten je poněkud větší. Dříve se mu říkal pyrhula, pyrhula major. Když se porovná s tím naším hnízdícím, tak je to hned znát, že dosahuje velkých rozměrů. No a nyní dalšímu hýlovi, hýlu rudýmu. Hýl rudý, neboli Carporhacus erythrinus. Tento pták je vzácný. V posledních letech hnízdí v našich horách, a spíš ve východních oblastech republiky. Jinak je rozšířen v Polsku, v pobaltských státech a táhne se o rozšíření až na Kamčatku přes celou Sibiř. Má několik zvláštností. Na jaře je vybarven starý pták, starý samec karmínově. Toto zbarvení však dosahuje až ve druhém roce života. V létě však pelichá a jeho zbarvení je šedavé, podobá se samici nebo mladému ptáku. Hýl rudý má krásný zpěv, odlišný od našeho hýla. Někomu se líbí, někomu ne. S hýlem rudým jsem se setkal několikrát. Dříve protahoval u nás častěji než nyní. Ve videoklipu jsem ho nahrál nedaleko zahrádek u České Lípy. Jednalo se však o samce mladého, který nedosahoval takovýhle parametrů jako tady ten starý pták. Děkuji vám za pozornost.